co to zas ten zub provedl, co on to zas udělal, co on se zase chystá dělat, co on udělal, proč on si nedá pokoj, proč. Tyhle otázky trápí mě, určitě budou trápit i vás, když ještě dvě videa dozadu, dvě, tři, bylo video, kde prostě se vším končím, měl jsem rozebrané auto, neměl jsem motor a najednou se všechno otočilo, přišly narozeniny, přišel poukaz na motor V8, který už je tady, na Instagramu, co vysleduje, tak už můžete vidět, tak jste mohli vidět, že motor už je tu. A neuběhl ani týden od narozenin a přišla další zpráva, přišlo další auto, další motor a zub má najednou dvě auta, dva motory. Co se to sakra děje? Nechápu, nepobírám to. Určitě byste chtěli vědět, cože to za auto mám, cože jsem to pořídil. No ne, že pořídil, já to auto dostal, tak jak jsem dostal ten motor, tak jsem prostě dostal, je tady vedle mě, jo, proto se furt otáčím, bo nevěřím, že tady je. Furt nemůžu uvěřit tomu, že jsem to auto dostal. Já nevím, jak začít, aby to nějak dávalo smysl, abych nějak prostě nepřeskakoval. Ozval se týpek, napsal Vosovi. Něco mu napsal a Vosa mi napsal, hej, píše mi nějaký týpek, bude ti psát, že ti chce darovat auto. A já mu na to odpověděl, vy smáte smajlíky, říkám jasně, takových týpů, kteří mi darovali auto, už bylo mraky a já už nevím, kde ty auta všude mám parkovat. Jde totiž o to, že jakože fakt byli lidi, kteří mi psali, že mě buď nějak podpoří, že mi postaví auto, nebo že mě nějak zasponzorují, že mi postaví motor. To byla ještě doba před sedmou, kdy prostě byla velká krize, kdy jsem byl policajta a neměl jsem čím jezdit, tak prostě se ozývali různí lidi, kteří mi prostě chtěli darovat auto. No a samozřejmě vždycky z toho byl, nevím jestli vtípek, nebo co, prostě když už měl k tomu dojít, k tomu dni, tak prostě už konec komunikace a nic se nestalo, takže od té doby už jsem tomu jakože přestal věřit, že prostě asi si lidi dělají srandu. Tak proto jsem nedůvěřoval ani tomuhle týpkovi, tak týpek mi samozřejmě napsal na Instagram, tak jsem se s nimi jak bavil, ale hned první, co jsem mu jakoby napsal, že děkuji za nabídku, ale že sakra, proč bys jako daroval auto. Hned mě to prostě, víš jak, hned jsem mu to prostě na něj nastřelil, ať jakože vím. No a on mi napsal, že to byl jakoby jeho projekt, že chtěl prostě postavit tež nějaké auto, ale že prostě potom přišla rodina, hypotéka, kraviny, firma a prostě nezbylo na to čas, takže mu to 6 let stálo v garáži a řekl si, že než aby to rozprodal na díly, že prostě chtěl, abych z toho něco postavil a prostě abych z toho udělal nějaký projekt. To byla samozřejmě podmínka jeho, že prostě jinak to auto mi nedá, že prostě nevzal bych si ho jakože jen tak, rozprodal z něho díly, nechal si motor a čau. Ale že prostě, aby z toho vznikl projekt. A začal posílat fotky, jak to auto vypadá. Říkám si, OK, jako tak asi nemá je stažené z internetu. No a tak jsme se teda domluvili, protože měl 108 daný ventil dekle, že prostě až je nasadí, že mi pak pošle video, jak to je nastartované, jaký to má zvuk. Říkám, dobré, no tak tímhle to skončilo, určitě ta konverzace, ufí, kdy se ozve. No ozval se do dvou dnů, poslal video, jak je to auto nastartované, že to neběží na všechny válce. Říkám, OK, to není problém, to bych si opravil. No, tak už jenom stačilo domluvit termín, no a vlastně termín byl okamžitě, jsem prostě na druhý den zebral otávku od Kuby a jel jsem na Slovensko proto, to bylo nějakých 350-340 km. No a jel jsem tam s tím, že prostě fakt se tam jedu jakože jenom projet, že prostě dojedu na Slovensko a až mu napíšu typkovi, že jsem tady, tak mi buď pošle vysmaté smajlky, že jsem se nechal nachytat, nebo že už neodepíše. No a přijel jsem na adresu a ono tam to auto fakt stalo, týpek tam stál taky. Já jsem tomu nemohl věřit, já jsem mu psal, nebo říkám, jsem mu říkal, že tyva, ty tady fakt si, ty jsi mi neposlal fejkovou adresu, tak se smál tomu. Tak jsem mu vypravil tu story a tak jsme se nějak dali do řeči a dokud jsem auto neměl naložit, tak jsem tomu furt nechtěl uvěřit. No, auto jsme teda naložili, jel jsem do Ostravy, přijel jsem k garáži, auto je tady. Vy, co mi sledujete na Instagramu, tak asi víte, které auto, o jaké auto se jedná. A vy, kteří nesledujete, tak byste to měli napravit. Samozřejmě, jo, házet video, Instagram. Vy, co teda nevíte, tak je to Japonec. Ale nebuďte v šoku, není to originál čistokrevný Japonec, ale je to německý Japonec. Je to německé auto, teď nevím, jestli vyrobené v Japonsku, nebo tam jenom prostě se dováželo, ale německé auto, dovezené do Japonska, z Japonska dovezené na Slovensko a ze Slovenska dovezené do Čech. To auto, mám pocit, že procestovalo půlku světa víc na odtahu, než na po vlastní ose. Pouze, na to, jak je to staré auto, má na 90 000 km, prakticky je to úplně nové auto. Ale problém je, že tím, jak jsem řekl, že je to z Japonska, tak někdy možná došlo, že tam se jezdí taky na pravé straně. Jo, na pravé straně, tak jako v Anglii.
Takže je to pravostranné řízení. No a já jsem vám ještě neukázal, co to je za auto, že jo? Je to BMW E39 540i, no vlastně je to 4,4, tak jako byla sedma. Už jako se objevilo pár problémů, já tady tenhle začátek točím po druhé, já jsem ho točil někdy před týdnem. Řekl jsem to celé jakoby špatně, neřekl jsem to tak, jak jsem to chtěl, tak to natáčím teda znova a už máme to jakoby ten motor. Já zase víte, už předbíhám, už prostě říkám kraviny. Stop. Jak můžete vidět, krásně volant na pravé straně. A jak můžete vidět, tak už tady jsou nějaké díly z motoru. A jak můžete vidět, tak motor už je venku. Nebo motor je fuč. No, a proč je fuč? Tak to vám povím. Jak jsem vám říkal na začátku, že ten klučina mi říkal, že to nejde na všechny válce, tak jsme si mysleli, že tam bude jenom nějaká prkotina, ale jakmile jsme to dovezli na garáž, tak jsme začali měřit tlaky a ono ještě před tím měřením tlaku se nám zdálo, že to zní nějak divně, že to prostě zní jak lokomotiva, že tak, že prostě tam jde šetřit hodně vzduchu, že tam prostě jde do sání, tak a šlo to slyšet jakoby z pravé strany, když se díváme na auto ze předu, tak to šlo slyšet z pravé strany. A tak jsme začali měřit tlaky, tak jsme začali touhle stranou, všude bylo kolem 11, začali jsme tady, 1, 2 a třetí válec ukazoval nulu. Tady jsme věděli, že prostě tam bude nějaký fest problém. No tak jsme začali sem dávat ventil dekle, jestli třeba neuvidíme něco na vačce, nebo jestli nebude nějak hydroštát zaseknutý nebo něco, ale tam se nic neukázalo, tak potom přišlo na řadu sundat sání a pod sáním se ukázalo, že je ohnutý ventil. Nevěděli jsme proč, jako ono to dřív vypadalo, jako když jste se na to dívali, že je ohnutý, není ohnutý, že prostě jsme nevěděli, že to bylo fakt jakoby tak mírně vyoseme, ale šlo to pak jakože vidět. Ale asi jsme si říkali, že možná to teda fakt ohnuté nebude, jsme si to chtěli namluvit, ale nakonec jsme teda se rozhodli, že teda motor půjde ven a sundáme teda jenom jednu hlavu, udělá se ten ventil a složíme to zpátky, že to nebudeme řešit. Jenže jakmile jsem sundal tu hlavu, tak jsme přišli na to, že nebere vnou tomu motoru, tak jsme přišli na to, že si neklepli jenom jeden ventil, ale klepli si všechny čtyři. Tak jsme se rozhodli s postem, že lepší bude teda sundat i druhou hlavu, že buchví, co se tam stalo, zkontrolují se rozvody, jestli se něco nepodělalo a bude prostě jistota, protože ten motor totiž, on mi vyprávil, že stalo, oni ho dovezli z Japonska před 6 lety, a tehdy ten motor fungoval normálně, ale po těch 6 letech, kdy ho nastartovali, tak asi nevím. Ptal jsem se ho, říkal, že rozvody nešahali, ale říkal, že, nebo takhle, myslíme si, že prostě po těch 6 letech, kdy to stálo, nebo všechno za tuhle, tak asi se ventil nevrátil tak rychle, nebo nevím, a válec do něho stihl klepnout. Ale museli přeskočit rozvody, protože když jsem právě ještě teda si nastavil vačky schválně, kdybych dělal rozvody, tak jsem si nastavil vačky do roviny, tak jak se dělají při rozvodech, a podíval jsem se na řemenici a řemenice byla vychýlena o 3 cm zhruba doleva, takže šlo poznat, že přeskočili nějak rozvody nějakým záhadným způsobem. Motor teda máme tady. Jo. Na rozvodech s lištama nic není, si myslím, že třeba praskla nějaký napínák a řetěz nějak poskočil, ale nikde nic vidět není, takže fakt jakože záhada, jak se to mohlo stát. Jestli vás něco napadá, jak může přeskočit rozvod, nevím. Jo? A tady můžete vidět, že tady je rýha od toho ventilu a on to takhle nejde vidět tady na tomhle. Ale tady můžete tež vidět rýhu a tady tež nahoře. A tu na tom druhém je tež nějaká malinka. Tady, ale vidíte tu. Jo, že prostě udělali, dotkli se všechny čtyři, nevíme jak to, je to záhada, na záhadu. Tady je teda ten druhý motor, který jsem si dovezl, to je ten poukaz, to je vlastně 4.0 a tohle je 4.4. Ten 4.0 přijde zpátky do 7, jo, 7 je vlastně venku, přijde do 7 a 4.4 přijde zpátky do 5. Jinak tady jsou hlavy, levá strana je ze 4.0, tady to je z té 4.4 z té 39. Kde
kde je ten... A tady je vlastně vidět ten nedovřený ventil. Tady tenhle je ohnutý, no. Takže vidíte, jak je to fakt miniaturně, protože z téhle strany to vůbec nejde poznat. A z téhle strany jde vidět, že není dovřený. Takže... Vymění se snad jenom ventil a bude to v pohodě. Teď bych vám mohl teda říct, co mám jakože v plánu. Proč dvě auta, nebo co se bude dít s policajtem. Jak už jsem naznačil trošku tím, jak mluvím. Policajta zadeklujeme tady, hodíme na něho plachtu, pozamíkáme dveře a bude prostě čekat na svůj motor. 39. S tou mám plán, prostě, že udělám z toho projekt. Nechci se udělat jakoby policajta Drift Police 3, ale nechci tam dávat majáky, tak jsem si nejdřív říkal, že prostě to bude jenom s majáčkama, jakoby, tak jak mám třeba v sedmě, že prostě budou za sklem, ale ne, řekl jsem si, že to bude prostě takový donuc show car, že prostě fakt chci postavit pěkné auto, jakože fakt to bude úplně nádherný drifťák, jakoby, jo. Můj plán je takový. Vymění si nejdřív baterku, protože mi blíká už dlouho, tak ať mě to nepřeruší v půlce rozhovoru. A jsme zpět. Já jsem totiž i sedmu chtěl mít pěknou, mně se totiž líbí, když ty auta jsou lesklé, ne v matu, jako, ale u té sedmi, tam jsem jakože nechtěl do toho nějak vražet, když jsem věděl, v jakém stavu ta karoserie je, kolika malování válečkem si prošla a jak dlouho jsem to bylo, tak jsem to prostě jebl černým matem a nějak do budoucna jsem chtěl potom na to hodit lesk, ale řekl jsem, že to je moc. A jakoby ta karoserie a všechny ty části jsou takové poničené, že by to nepadalo hezky. A teď konečně máme auto, které má fakt ne, to je jenom 90, je to prostě fakt nové auto prakticky. Takže zůstane to tak, jak to je v černém lesku, akorát se zbavíme tady tohohle chromu. To nebudu lakovat, to jenom přelepím prostě nějakou černou folií. To samé ty dveřní lišty, tady tyhle ty stříbrné nesmysly. A mně se totiž strašně líbí, tak jak to má pod 100. Je to nepraktické, já mu vždycky furt za to nadávám, že prostě musí mu pomáhat 10 lidí, ale prostě když to auto je na zemi, tak prostě vypadá to styl. A to samé chci, aby byla prostě pětka, bude položená na zemi. Chci tam mít nějaké lemy, prostě nějak, udělat nějaký body kit, prostě chci tam mít široké lemy, nějaké kola a nějaký ducktail nebo něco takového. Samozřejmě bude to úplně temné, bude to takový bedmobil, budou zatmavené přední světla, zatmavené zadní světla, černé ledvinky to bude chtít a bude to styl. A samozřejmě potom nějaký šílený, nějaký pěkný pole musím vymyslet přes zimu, aby to prostě vypadalo jakože fakt špica. Bude to prostě fakt vypadat to. A teď se možná ptáte, proč chci, nebo proč dělám dvě auta, protože se na to jedno nevyseru, proč si prostě sedmu nehodím dopryč. Ale já prostě nechci. Prostě, Ečko se mě ptal, jakože proč to ne, proč nehodím sedmu do šrotu, nenechám si všechny věci. Bo třeba chci flexit, to je jak boty, prostě jdete třeba na zabavu, vezmete si pěkné boty a jdete někam na garáž, tak si vezmete hnusné boty. Takže když pojedu na nějaký závod, kde prostě se budu chtít, kde budu chtít vyhrát, jo, což jsem chtěl i měl na kopru, tak prostě mi to... U tohohle auta, tak u té sedmi třeba bude jedno, že prostě někdo trefí nebo někdo trefí mě. Ale když budu chtít na nějakou, jakoby, nějakou akci, kde se bude jako jenom ty auta vystaví a bude to jenom taková, něco jak třeba bylo na Zapal to na tom před tím obchodňákem, jo, prostě jenom takový styl, je to jakože taková předvaděcí akce, tak tam prostě se bereme třeba tady ten donuc show car a tam vím, že třeba, že to nerozbiju, bo mě to třeba štvalo. Ale uvidíme, třeba to seberu, víš, třeba zase klekne sedma a už mít náhradní auto, chápeš? Prostě styl. Váhám s myšlenkou, co s tím. Já jsem nejdřív chtěl, ono, kluci mi přemlouvali, že ať to nechám na pravou stranu řízení, že prostě budeme mít jednu pravou stránku a budeme jezdit tak, říkám, ty vole, nebudu jezdit, já prostě levou, já jsem sice levák, já levou jenom píšu, ale všecko dělám pravou a představa, že tahám a řadím s levou rukou, mě to úplně ničí. Vůbec jako nedokážu si představit. Hlavně jsem nejdřív chtěl jakože zachovat interiér, že prostě nechám, jenom prostě, protože máme vedle 39 venku, takže bych prostě přehodil palubovku, přehodilo bych se řízení na levou stranu a nechal bych interiér tak, jak prostě je. Prostě, že to bude fakt a i vevnitř vypadat jakože stylově, ne jakoby závodní auto.
Jenže, abych to tak nechal, tak bych musel aj komplet tu interiérovou elektriku vyměnit, si myslím teda, posto mi to říkal, ale je to jako logické, protože většinou všechny ty káble, co jsou na budíky a tak jsou napravo a pojistkovka je vlastně nalevo, tak musíte vlastně mít interiérovou elektriku, která je prostě naopak. I když možná, já jsem si říkal, že možná by to třeba, když bude palubovka, bude koberec, všechno pryč, takže by to šlo, jakoby uchábeš, zebereš ten svazek a hodíš ho na levou stranu a ten hodíš na pravou stranu, ale takhle jednoduché to asi nejspíš nebude. Můžeme, proč asi tady nerozsvítím, když tu máme světla? Proč? Já si tu nerozsvítím. A tu lépe vidíte, no. Hned je tu lépe vidět, ne? Tak, jo, abyste mi věřili, že se jedná o Japonce, jestli chceš, můžeš si to přeložit, co tady píšou. Samozřejmě ty japonské nápisy jsou po celém autě, jsou pod kapotou, jsou v kufru, ale to je fuk, Japonec to není. Tohle byla moje vize s tím interiérovým, nebo s tím interiérem, ale asi nejspíš to dopadne tak, že ten interiér vyrabuju a prostě udělám to jak v sedmě, že prostě tam budeme pát vrátku na budíky, na nesmysly, všechno jinak půjde pryč, protože jinak by to auto asi bylo těžké, protože tady jsou sedačky v elektrice, které sami o sobě dost váží, všechny kožené sedačky, nesmysly, prostě je tady toho hodně, takže asi budeme muset co nejvíc odlehčovat. Tyhle dvě videa zpět jsem byl rozhodnutý, že konec. A teď mě dostali do pasti jedny narozeniny a dívej se, jeden darek za druhým a zuby zmatený zase. Že se fakt na to nevyseru, hej. OK, pokračujeme. Jestli teda se rozhodnu nakonec, že všechno půjde pryč jakoby z toho interiéru, tak by tady bylo na prodej, což by vlastně aj by mi pomohlo tu stavbu jakoby nějak zaplatit. To znamená, píčo, jsem zamkl, hej. To znamená, jsou tady kožené sedačky v elektrice, jenže problém je to, vlastně není problém, oni totiž mají paměť, ale paměť na tapcích vlastně všechno to ovládání pro řidiče vpravo. Takže to vlastně není problém, já myslím, že ta paměť je, se nachází na sedačkách, ale není. No vidíte, funguje normálně všecko. Ty vole, opěrka elektrická, jak jsem nevěděl. Styl. To jsem vůbec nevěděl, že to mají takhle. No, takže by bylo na prodej, by byly komplet sedačky. Kožené. Nejspíš asi možná volant. Dále. Ono to má totiž elektronický podvozek, který má na to 90, takže by mi rozcháněl elektronický podvozek. Přední, zadní tlumiče, tak bude určitě k mání, protože tady chci dát samozřejmě nějaké stavítko, které to auto úplně položí na zem. Co by bylo na prodej, nebo chtěl by spíš vyměnit výkop kufru, protože vím, že dost lidí má zájem o tyhle ty US kufry, což vlastně jsou pro ty uši kostkované SPZky, které mají většinou ty americké auta, neboli ty americké verze. A v Japonsku oni mají ty krátké SPZky, takže tohle určitě budu měnit. Pokud teda by měl někdo o to zájem, tak bych ten kufr sundal, dal bych si to normálně obyčejnej. Ale jestli to nikdo nebude chtít, nebo se mi to nějak neoplatí cenově, tak to tady lepší ten kufr nechám. Nebudu se s tím drbat. Potom, co vlastně nebudu potřebovat, kdyby někdo chtěl takové ty plechové ty stínění, což je do tohle top stavu. Neponíčené. Protože to má fakt prdné je to. Já vím, že pár lidí třeba o to tež mělo zájem. Nebo mi mohlo mít o to zájem. Jo, vlastně ještě přední narazník je dělaný na tu úzkou SPZ-ku, ale je to obič. Ale ten nebudu 100% sundávat, protože chci tam dávat M-paketový narazník, protože s tím obyčejný to nebude vypadat tak pěkně. Já jsem si totiž stáhl nějaké fotky nebo obrázky, jak by ta 39 mohla vypadat. Ale ukazovat vám to nebudu, stačí vám, jak jsem to popsal, asi to musíte zatím představit a uvidíme, jak daleko dojdem. Takže, takže 100% budu zhadět M-paketový přední narazník. Kdyby se třeba někdo měl v černé barvě, nechci jinou barvu, takže mi nepište, mám ale v téhle barvě. Pokud nemáte černý, nechci ho. Dobrá, jste vše. Motory jsem vám ukázal, jeden jak druhý. A mi se líbí, že tady tyhle nejsou vůbec zakarbonované, že jsou fakt jak nové. Tady tenhle sice stal 2 roky rozebraný. Tady tenhle stal 2 roky rozebraný někde ve stodole a budu tu kompletně celé čistit, bo Bůh ví, co tam někde může být za šantročené. Tady na to šahat nebudu.
Tady to prostě jenom umyju od oleje, od nečistot a válce písty nechám v tom, jak jsou. A jenom se udělají hlavy, pak se to celé složí zpátky. Tady venku zrovna máme všechny díly, no všechny, většinu dílů z té 39. To je taková nemoc, že prostě jak začnu vrtat se do motoru, tak musím hnedka všechno čistit, protože bych nesnesl dělat s něčím, co je prostě od oleje masné. Já to musím hned prostě rozebrat, hned to musím vypucovat, ať to vypadá jak nové, aby se mi potom lépe s těma dílama pracoval, protože nechcete skládat něco, co je hnusně od oleje staré, fuj, to prostě nechceš. Čau kočičko, dneska pojedeme spolu domů, už tady 2 týdny. Co ty si zač, hej? Vlastně nejdražší položky, které budou na téhle stavbě, budou vlastně adaptéry pro tyhle motory, aby jsme to vlastně mohli spojit s převodovkou, protože na kasovém motoru byl adaptér takový ten homemade, který se vyráběl, nevím, kdo to dělal, jestli Mabo nebo kdo, a někdo to ještě skopčil, a nebyly tam udělané ty zavity, prostě ty čepy s těma zavitama, takže to všechno se muselo dodělávat, musel se to týgem obvařovat a bylo to takové, jakože moc to nedošlo, protože teďka, když jsem ten motor musel vytahovat ze 7 pro kasu, tak jeden ten čep už se zase povolil a ty zavity v tom jako dlouho nevydrží, takže je to takové na prd. A ty adaptéry, které vlastně prodává PMC Motorsport, tak ty jsou dělané i pro více druhů převodovky, že to prostě není dané jenom pro jednu převodovku, takže tam vlastně nejste limitovaní převodovkama, můžete použít, nevím, klasické jakoby z M50, z M52, z M54, nějakou dieselovou nebo něco, takže tam můžete propojit více převodovek. A hlavně pro tu 4-4 už nebudu muset řešit ten problém vlastně, který jsem řešil u kasy, kdy jsem to musel překopat na M60, to znamená prsa z M60, řemenici, a to všechno jen kvůli čidla na kliku, protože tady u tohohle motoru je čidlo na kliku v převodovce a ono to snímá právě tady z toho setrváku tady na těch zubech, a ten adaptér už má právě držák pro to čidlo kliky v tom, jakoby v tom adaptéru, takže už to nebudu muset řešit. A já jenom doufám, že nebude, bude to nějak propojit jakoby s tím IMem, protože tehdy jak měl kasa ten motor, tak tam byl ještě problém to, že vlastně nešla odblokovat ta jednotka, jo? A protože vlastně k tomu byla jenom jednotka a nebyl k tomu klíč, nebyl k tomu IMO nebo EVS nebo co, já nevím už, takže on to nešlo odblokovat, ale vlastně k tomu autu je všechno, takže to jde. Jenže zase jsem se bavil s Randolfem a on říkal, že máte 4-4 a odblokovanou jednotku měl, nebo má, a matika vlastně je tu, ladí to, no nevím. No a on říkal, že vlastně některé jdou odblokovat a některé ne. Jak zas, oni zas tam zjebané. Ale sorry kluci. Píč zvědej. Takže uvidíme, budu to muset probrat s klukama z EQ Garage. Jako uvidíme, zima bude dlouhá, budu si s tím hrát, uvidíme, co přijde za nabídky, jestli někdo bude mít zájem o ten podvozek, jestli někdo bude mít zájem o ten kufr, o ty sedačky. Protože tyhle ty věci by mi teoreticky mohly pomoct zaplatit ty adaptery, protože ty adaptery nejsou nejlevnější, stojí kolem 20 tisíc, jo, je to jen adapter a vlastně setrvak, jo, čistě adapter, dá se koupit zvlášť adapter, dá se koupit zvlášť setrvak, to stojí kolem 10 tisíc, ale lepší je to koupit rovnou v setu a máš klid. Nebo bych taky měl klid, kdybych stavil jenom jedno auto, nestavil dvě hned. Tam nahoře, v těch belíkách, tam už vlastně mám umyté díly pro tu 4-4, takže teoreticky všecko už mám nachystané, jenom se odvezou teda ty hlavy ke hlaváři, aby se prostě dali dokupy a můžu začít skládat zpátky ty motory. No a uvidíme teda, co dál tady s tímhle, jak se to posune. Už kecám až moc, jdu uklidit věci, tady tohle videjko teda končí, řekl jsem vám asi nejspíš všechno, co jsem chtěl, a aspoň teda bude o zábavu přes zimu postarané a aspoň bude nějaký content, že prostě budou chodit videjka a vy vlastně budete svědky toho, jak probíhá tady tahle
jak probíhá tahle stavba z pěkného auta na bestii. Jako bude to fakt pěkné, myslím to. Už teď se mi to líbí. Už teď. Tady ještě vám ukážu vlastně, tady podél je výfuk ze sedmi, který jsem si kompletně vyráběl já. Jde to vidět samozřejmě. A tady tohle je z pětky. Já jsem si nechal tu zadní část stlumiče jsem odřezal pryč, bo ta vážila snad 2 tuny. Tady jde vidět, že někdo šikovně to zbavil katu, ale svářeč byl asi hodně ožralý, anebo to držel poprvé v ruce. Chtěl jsem říct, že to odřežu pryč a teď to nahradím trubkou, ale nechtěl jsem to rozpojovat, když už to má ten tvar, tak to znova ubrousím, tady žijeme si nesmysly, to ubrousím pryč a zavaří se to pěkně znova, nechám to prostě tak, jak to je. A jenom se tady dopojí trubka a uvidíme, jestli to povedu jenom jednu koncovku, jak má vosa, anebo to zase rozdělím na dvě. Ono možná lépe bude vypadat, když koncovky budou zase dvě, ono to vypadá víc ve stylu. Chtěl jsem aj M-kový narazník dozadu, ale ty píču, stojí raketu jak svině. Fejkový narazník na 39 stojí 3 dopředu. Fejkový narazník dozadu stojí 12 000. Hej, vysvětli mi ten rozdíl, jako proč? Jako co na tom fejkovém dozadu stojí 12 000? Nepobírám, kámo, nevím, nepobírám. Ale už končím, nebudu to rozebírat, jdu dál pracovat, jdu čistit, to není moc zajímavé do videa, budeme pokračovat, až začnu teda rozebírat, až teda se začne něco dít. Jsem rád, že se dodíval do konce tohohle videa. Chceš vidět, jak ta stavba bude pokračovat, tak sleduj furt tenhle kanál, sleduj nás a uvidíš, co se z tohohle peklo stroje na jaře stane. A snad už to postaví motor do toho a pojedeme všichni bomby. Já se loučím a zas někdy brzo u dalšího videa. Čau.